Nazdar ľudí. Hej, Láďo. Čo? Nazdar ľudí, ja som stále nezdar, som na Láďa. Čau. No dneska tady máme šichtu. Ne, ne, nechce hudbu, ne, ne, ale ja ji dám. Protože hudba je vždycky... Jo! Jo! Tri, štyri, osm. Piet. Jak všichni běží, ne? Kubien! Dolu z vlaku. Už jsme... Hej, ten Kubien mě schovává. Tak, to bude geniálny fotka. Jak beží, ne? Počkaj, ja idu kontrolovať jízdenky, jo? Dobrý den. Co je otázka? Ne, jsou prázdniny. Máte jízdenku? Jak se jmenuje? Co? Dobrý den. Au? Jo, je to buglo. Ne, dobrý, pohodě. Sedím. Pískam k hriezdu. Počkej, ja si sednu tady. Jap.
Môžem, vierem. Ty? Jop, vierem. Počkaj, dám vám to otipko, čo tam za tebou. Je to nový Andrej, trač! Nová. Kamala, když to máš z prvního pohledu a jede hudba, tak to je super. Zastavujem, já rychle zapískám. On když nikdy nevystupuje, tak ona se jenom rychle zapíská. Počkej, rychle kontrol, tady musím zkontrolovat jízdenku, kdo chce celodenní jízdenku. Můžem. Lenovo sedí s Maxem. Dobrý, plus sladený. Dá se mi to, nebo tam je nechráněný přejezd? Jo, je to nechráněný. Jo, máš tu pískaš. Zarážadlo. On je dostatečne ďaleko. Tam tady sú i típci z Catrailu, víš o tom? Kopierik tu 2. Počkej. Jo, jdu za tebou, pan kolega, jdu za tebou. Ano, dobrý den. Dobrý den, vám asi bude minuta na zpoždění. Dobrá, já vás poprosím, abyste dali linku Tanvald. Děkuju. Musíte chvilku počkat. Jo, nastav Tanvald, potvrdit. Krník, jak se tady všichni tlačí? Mě nejde ani pomaličku vidět. Lebo řídíš. Ale už jsem YouTuber. Ten bohužel. A je kill. Hryb. Hryb. Dudu. Jo no. F. Proč někdo napsal F? To je proto, lebo zemřel, no. Dopí, nenadává. Za nadávku ban. Za nadávku ban. Papa. Pa.
Tak jerem, jo? Počkej, ukazujú signál ešte, jo? Ešte jenom F pro típka. Počkej, ja ti řeknu, jo? Ja jdu ešte kontrolovať jízdenky. Počkej, ja si tady tomu jenom chci sednout. Sakra. Počkej, jsem se bak. Já myslím tohle vypnout. Dobrý, jedem. Dobrý den. Co jsem jí? Co jsem jí? Kdy začneš šikta? Už je. Už je šikta. Hej, však normálne používej to houka, ani to zmačkni háčko. Mie poslal poťa, čo? Hej, Samuel. Hm? Zastav. Vy se kontrolovat jízdenka. Počkej, nemůžu si sednout. Dobrý, jed. Proč se tady někdo jmenuje ZSSK? Sakra lidi, neotravujte ho. Jo, prosím. A co to znamená bude? Myslíš si, že já vím? Jo, prosím, neotravujte mě, mám dost práce a pořád psát. A to je pravda, to zaplatí tu zpátky. Vidíte, mám pravdu, neotravujte, má dost práce. Ano. Ano, to máš pravdu, Marty. Jinak lidi. Info. Čiže šichty budou až v... Mít prázdniny a jedu k dělení, čiže šikty nebudou, budou až tam. Hej, on má tax, protože on ty vodo... Hej, kam jdeš? Hele, típek napsal ok, neva babička a dedešek, jo. Habuška, kam si sednu, kurník?
Mne to neva. Môžeš. No jo. Detkovi. A budu. Ale budu šetit vlaky. Hele. Ano. Teď má tady bude elektrojízda. Hupí. On napsal hupí. Jo, nice. To bylo, jak koukám, někteří mají safe chat. Hele, a víš, co pak udělám? A to se vidím. Party vlak, kde? Kam party vlak? Ne, kam party vlak, fuck ne. Jo, jo. Hej, ale představ si, kolik lidí bude čekat. Kam a někdo skočil pod vlak? Zastav. Stoj. Neboj se. Dobrý, on to vývnul. Jedem. Už to vedel, že ho čeká ban. Už vedel, že ho čeká ban. F. F. Rybnos F. Já mám příští do ten válto, tady bude náprask. F. Jak říká. Kam, podívej se, kolik je lidí. V tom ten válto. Ja, niekto je na kolej, niekto je na kolej, pozor! Kamo, kolik je to tu lidi, jeď, ešte, opatrne! Jeď, nezastavuj! Ešte, neboj, ešte, jeď! Poď, aspoň nech ty první dveře sú... Ešte, poď! Poď! Neboj, poď. A dobrý, stop. Tak teďka zastav. Hele, nastav si zase Mnichov, ale víš, kde teďka mimořádne skončíme? Ve veľký hamre. Nebo víš, co skončíme? Nebo víš, co skončíme v tých... ...celom jesenných, jo? Plávaj, plávaj. Ne, proč plaví? Do vlagu. Vy vlastne típek psát? Máš tam ten vald? Pochádz. Ne, tak co, všichni ve vlaku? Típek napsal, děkuji za počkání. Počkej, ale on je... Jo, já ho vidím. Jakže se jmenuje? Počkej, já si musím sednout ještě. Bam. Můžem. F. Dobrý den, máte všichni. Zase F. Jedeš? Jo. Kámo, vlak je napchaný, vlak je, ty vole, to jsou lety. Dobrý, kámo, víš o tom, že oni tu jsou české trailu? Jedna známa společnost? Jo, vím. Nejsem, bude se tady kdo mne. Tak se mi zuká, ale vypadá to, že my jedeme na... Je tak za celý. Jo. Vlak nejede. Tady máš 3 bitcoiny. Děkuju. No, xdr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 d
Tak, tady.
Víš, pre... Ja poslouchej, to je tým, jak ten vlak byl na praskarej. Tak až teda pátek nebo sobotu, jo? Pokud nevadí. Jo, nevadí. Tak na skle. Tak na skle a pekný prázdniny, pokud máte, tedy Češi. A pekný prázdniny. Ok, to je taky. Defense trade. Děkuju, to je taky. Na skle. Shut down. Oceán. Porty nemůže řídit. Tá som tak schválil. Ten típek mi na poslednom chvíli zamával. Tak jo, ja ďakujem, že ste byli na šifte. Takže týden asi nebude žiadny video z Robloxu. Nebo nebude proste ani... Ale budú šetiť vlaky, to vám môžu prísahať. No a dnes byl tady teda so mnou Láďa. Ahoj, ty poď som na stranej, že mi řekne, že no, nežíme! Poslouchej. Prostě to nech tak, jo? Stalo se. No a chodí na své videa. Zase. Čau. Nazdar. A jo, užívejte si prázdniny. Jo, a lidi, užívejte si prázdniny, pokud máte. No nic, tak čau. Já nemám. Láďa nemá prázdniny, F pro Láďu. No nic, čau. Žádný F. Ale jo, F. Tak jo. Napište do komentáře hashtag smutný Láďa. Ne, F pro Láďu. No a u dalšího videa zase čus. Čus.